Tak čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude zase na hru Empire Earth 2. Omlouvám se, že teda už 2 týdny nebylo video, ale já jsem se ani v prvním díle nezmiňoval o tom, že videa budou pravidelně, takže s tím počítejte, že teda ty videa nebudou pravidelně. Minule jsme teda skončili v té naší vesnici, kterou jsme rozvíjeli. A my můžeme teda znovu zahájit hru. Vidíte, že nás to vrátilo do naší vesnice, co jsme tady minule vybudovali. Všichni naši obyvatelé pracují a my jsme tady mezi tím stavili pozorovatelny. Taky jsme si trénovali nějaký vojsko. Máme v tom případě 15 lučišníků a 10 samurajů. To si ještě nějak tak pamatuju. Máme 16 technologických bodů, takže je rovnou rozvrhneme, dáme si. To se mi moc nehodí. No, tohle se mi bude hodit a tohle taky. V tom případě budeme mít levnější lučišníky a i obyvatele. A my obyvatele děláme celkem často, takže. Máme už tady všude pozorovatelny. Tady máme, tady máme, tady máme. V podstatě nám chybí nějaká někde tady, protože tam věřím tomu, že nám tam taky budou lézt. Já věřím, no tak tady asi myslím, že nejpotřeba. Koukneme se. Ona má rozsah 6, to znamená zhruba 1, 2, 3, 4, 5, 6. No to nemá smysl. To jí budeme muset dát až někam dál, nebo jí tam nedáme vůbec. Tady by nám byla celkem na nic, protože by nic neubránila. No, zatím to necháme být. Obyvatele pošleme k hlavní budově, nebo pošleme do hlavní budovy, snad si to budu pamatovat, že tam máme. A dáme si teda vylepšit lučišníky. To jsem v minulém díle neukázal, tady si může vylepšit lučišníky na expertní lučišníky, co znamená, že budou mít víc životů a víc, no vlastně budou silnější. Taky si vylepším samuraje, vidíte, že ty vylepšení fakt něco stojí a tak no. Všimnul jsem si, jak jsem si tak nějak kontroloval to minulý video. Jestli tam dám nějakou chybku, tak jsem si všimnul, ale bohužel až když jsem to dal na YouTube, že tam hned na začátku mám chybku, že jsem tam řekl, že vítejte na kanále Doloto.cz, ale můj kanál je v podstatě Doloto77, takže za to bych se chtěl omluvit předem. My už teda máme všechny body a Avil Marduk nám navrhuje spojenství, tak se podíváme, co nám navrhuje. 28 časovaný, to trošku snížím, protože nechci. Znění pohledu, to klidně necháme a mezi hranic obchod. To mi sedne. To berem, tak mu zkusíme poslat součet. Vidíte, že už máme 10 bodů technologií, ale my už máme vlastně 6 vyzkoumaných tady jakoby těch technologických poznatků. Máme už těch 6 poznatků, což znamená, že my budeme moct postoupit do další epochy, jen co získáme 26 bodů technologie. My jich zatím máme 11. Lučišníky teda ještě na elitních nemáme a my bychom mohli začít tím, že... Aha, my sem vidíme, tak pošleme špiona do červený. Pošleme si ho k fialový, doufám, že tady nemá někde pozorovatelnu, protože i přátelská pozorovatelna zabíjí přátelský špiony, protože nicméně oni neví, co s tím špionem chcete udělat. Už máme expertní lučišníky, tak je dáme rovnou dělat na elitní, stojí to úplně ty samé suroviny a znova je to vylepší ještě o trochu. Samuraje vylepšit nemůžeme, protože na to nemáme bonus, ale věřte tomu, že budeme moct vylepšit, já to vím. A teď nám tady Avil Mardukové staví 2 mosty, což se mi moc nelíbí, protože to znamená, že se k nám budou snažit přemístit. Dobře, naše armáda, asi ji pošlu sem, protože nevím, co se může stát. A radši to vědět nechci, takže sem připravím vojáky, kdyby náhodou se něco stalo. I když tady máme pozorovatelnu, ale to nevím, jestli by tady dlouho vydrželo. Pro případ jsem teda pošlem vojsko. Tady vidíte, že už žlutí, což je Hadrian, bojují s Tajčan Achkem. Tak jo, kde máme našeho špiona? Dobře, oni tady staví pozorovatel, to nevíš nic dobrýho. Radši ji obejdeme, A oni tady mají 2 pozorovatelny, tak radši obejdeme obě 2. Nestojím o žádný problémy. A jdeme prozkoumat červenou zemi. Augustu. Aha, my s červenýma máme taky mír. No nevadí. Jdeme zkontrolovat ty spodní. Tak tady není nikdo. A podívám se na to území. No, počkejte, já tím špionem zkontroluji tohle území. Protože to znamená,
protože a jelikož my tady máme vedle našeho území dost pěkných území, podívejte na ten kopec. Tady to si myslím, že by šlo skvěle ubránit. Přes ten kopec vlastně nemůžou jít vojáci a my kdybychom sem dali pozorovatelný, tak je vlastně skvěle odpíchnem od toho, aby oni mohli zaútočit na naší hlavní budovu. Dobrý nápad, ale ještě nevím, jestli se to povede. No nicméně, tohle území je fakt celkem velký a myslím si, že by na něm šlo dost rozestavit další velké město. To bych pak později mohl obsazovat území odsaď tohle až po tohle území. Jo, někdo nám navrhuje spojenoství, je to Khan Egg, tak se podívám, časované na 5, dáme to aspoň na trošku navíc na 11. Sdělení pohledu nic, no dáme jednotky a obchod beru. Součet, uvidíme, jestli nám to přijme. Já si dám trénovat dalších 5 vojáků, teda 5. Dám si dělat asi takových 5 samurajů, nebo 10 samurajů a 10 lučišníků, no ne 10 lučišníků, počkejte, jakou máme armádu. Máme 25 vojáků, tak takhle budeme mít 35, tak dám dělat ještě 5 lučišníků. Vidíte, že už nám to tady bliká, takže můžeme jít do druhé epochy a já zahájím postup. Vidíte, že nám zbyl jeden bod a my postupujeme do další epochy. Dáme špiona tady. Vrať se domů. Vyzvednutí znamená, že my ho vlastně portneme k našemu hlavnímu budově. Máme teda už celkem dost surovin. A vidíte, že už jsme v druhé epoše, což znamená, že můžeme trénovat nové vojáky, což jsou vojáci s oštěpem. A my tady někde nemáme dílnu. To mi připomíná, že bychom mohli postavit dílnu. Tak jo, vylezeme s těma 5 obyvatelama z té hlavní budovy. A podíváme se, kam by šla postavit dílna, aby zároveň nezabírala tolik místa, ale... No, ty dílny dáme až na další území. Nicméně teď si sem někam hodím městský centrum, aby jsme mohli mít víc obyvatel a zároveň tady chci vymyslet, jestli by to tady... To je dobrý. To je dobrý, to je dobrý. Jdu sem hodit všechny pozorovatelny. 3. To je dobrý. A sem ještě dáme pak 4. Jo, tenhle kopeček vlastně ubráníme. Dáme pozorovatelnu sem, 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 sem a sem. A sem, když tak. No i když tady to kryje tahle. No, tak s tímhle územím mám plány, že tady máme vlastně nekonečný zdroj jídla, jabloň. To je dobře, protože naši už dozbírali to jídlo. Tak je tam rovnou pošlem. Probíhá tady nějaký hvarang od Akatiala. My budeme řešit a dáme si nějaký technologický bod. Dáme si toto. Jo, to je dobrý. Naše pozorovatelny budou vidět trošku dálš. Já si myslím, že bych jim tady mohl někam postavit skletek, na to tak koukám. Protože tohle nemá smysl. Tak budou chodit zbytečně daleko a my budeme získávat pomalejš. No, nějak, aby to zabralo co nejméně místa a taky, aby se nám to nepletlo v těch stavení pozorovatelů. No. No. Dáme to sem. Tady se nám to v ničem určitě plést nebude. No. Vás 5 pošlu stavit už začít s těma pozorovatelnama. Ty uděláš tady, ty tady a ty tady. Dobrý, dobrý. Pobíhává tady teda Avel Marduk, to se mi moc nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Už jsme dotrénovali? Ne. No dobře. Třeba jdeme jednoho samuraje tady a dáme ho sem, ať to máme aspoň trošku rychlejší. Vy sbíráte. Jo, tady vidíte, že oni hned co to seberou, tak tady do tohohle skladu. Takže jsme konečně postavili sklad, to se určitě hodí. No nicméně, tahle vesnice bude vlastně mít účel pouze toho, aby bránila naší hlavní vesnici. Určitě to nebude něco jako ta hlavní, ve který chci všechno sbírat a vlastně nebude to taková ta vesnice na rozvoj, no, abych to tak popsal. Já chci mít teda ty pozorovatelny poměrně nějak jakoby takhle od sebe, aby se mi tam nějak nepletly. Zároveň ji nechci dávat moc sem, protože to bude zase strašně blízko týhle, ale zároveň by měla dost dobrý dosah. No co, dáme ji sem, tak. Takhle sem. Sem ji pak dáme. Tak to rozstavte. Tak, a dáme to takhle. Pak dáme teda radši ještě sem pozorovatelnu sem. Někam takhle sem, ještě dáme radši 3, jestli můžeme. Jo, budeme moci ještě klidně 4, tak dáme pak ještě jednu sem, no. Tady pak postavíme
Aha, my máme ještě tady menší lesík. No to se hodí, budeme moct aspoň mít nějakou práci. Super, už jsme dotrénovali. Vidíte, že tady máme špiona, který jsem si sem poslal. A vojáky sečtu a pošleme k naší armádě. Dáme všechny dohromady a dáme si řadit tady. Budeme si radši kontrolovat toho Avil Marduka, protože ten se mi nezdá. Furt jakože se blíží, prochází vedle našeho území. Takže si myslím, že toho bychom se měli jako z našich spojenců zbavit nejdřív. Já jsem ale dobrý spojenec, co? No, mě by asi za spojence nikdo nechtěl. To je jedno. To teď nebudeme řešit. Hodíme pozorovatelnou jednu sem a druhou bych dal třeba ještě sem pak. Aby tady bránili dvě, protože to je vlastně to území, kudy prochází ten Avil Marduk a střetávají si tady Khan X s Avil Mardukem. Což kdyby jsme měli válku s obouma, těmito jakoby králi nebo s těmito zeměmi, tak by to znamenalo něco hodně špatného. Jo, takže nám někdo zase nabít mír. Je to Tajčan Ach. Časované 24, to mi vyhovuje, sdílení pohledu plný, vymezení hranic civilní, ne. Obchod. Což mi připomíná, že jsme v druhé epoše, takže bychom měli, no spíš mohli postavit tržiště. No to teď nebudeme řešit. Tohle, to nám dá i na divy světa, to se hodí. Budeme mít levnější pozorovatelný, tak se taky hodí. Jo, naše armáda je si skupená a hlídáme tady teda jejich vojáčky. Vidíte, že tady furt prochází, takže já si to radši budu hlídat. A nesmím hlavně ustupovat, protože to by znamenalo, že mě hned zničí. Tak ještě bych asi jednu dal sem, což znamená, že jich tady bude mít 5. A budu muset ještě jednu hodit asi, no, počkejte, pevnost. No, to by znamenalo, že to bude chránit obě naše země. A by nemusel být tak zase tak špatný nápad sem hodit pevnost. No, ještě uvidím. Hlavně sem chci teda někam dát dílnu, když tady máme takovýho prostoru, protože no, dám někam pak tu dílnu sem, aby jsme mohli trénovat i v podstatě děla, protože pěchota je nám vlastně na to, aby jsme zabili jejich vojáčky, jo, jak pak zničíme v tom případě jako budovy. To asi by vojáci ničili hodně dlouho. No, tím se zatím nebudeme zabývat, s nikým nemáme válku, což je dobře. A zároveň špatně, protože to není taková akce, ale zatím teda jako s tímhle válčit proti třeba například 3 zeměm by asi nebyl dobrý nápad. Vůbec by to nebyl dobrý nápad. No, se kouknu, jestli nemůžu tuhle pozorovatelnu hodit ještě trošku dopředu, aby byly vlastně na stejno. No, tak aby byla na cizím území. No, za to by byla by těžší. No, sem. Taky není špatný nápad. Víte co, dáme jí. No, nebudu se s tím dlouho zabývat, hodím to třeba sem a kašlu na to. Bum. No tak takhle ne, nejsou na stejno a zároveň nebyla by na mojem území, jsem si teď všimnul. No tak, to je špatný. Hodíme to prostě sem. Kašlem na to. Jo, tady máme kámen a les, což znamená, že ten les bořit nebudu, protože to je vlastně naše obrana z téhle strany. Co se tady děje? Avil Marduk. Ježiš, ten Avil Marduk někoho ničí. No, a to by byla pro nás dobrá šance, jak zaútočit na jeho území. No, ještě nevím. Nevím, jestli by se nám nějak povedlo vůbec něco zničit. Radši nebudu riskovat zatím. Já nemám nic moc za armádu. Vlastně nemám žádnou, já mám jenom nějakou pěchotku a tím fakt asi nic neubráním. Jo, já si dám zase technologické body, tohle to by se mi mohlo hodit a pak to mi připomíná, že bychom měli postavit zeď. Tohle to si neberu, takže si postavíme tu dílnu. Kde mám ty svý obyvatele? Tady. Hodíme dílnu. Třeba musím vymyslet, kam jí dám, zároveň nechci zabírat zase tak místa. Sem se jí zrovna do centra dávat nechce, protože by byla snadnej cíl a pletla by se mi tady pro další pozorovatelny. Takhle? Že by takhle nebo takhle? No, je to třeba takhle, kašlem na to. Dílna nám teda bude stačit jedna a tady v té vesnici jsem se rozhodl, že budu mít asi cesty, protože pokud to bude taková, tak kde budu trénovat vojáčky, tak bych pak, no vlastně bych pak mohl začít cesty stavit všude. Ale ono to bude taky
není to vůbec náročný teda na suroviny, abych pravdu řekl. Je to teda asi nejlevnější věc, co tady vůbec je. Taky nicméně cesty, co jako byste do toho chtěli dávat. Asi nebudu do cest dávat železo, že no. Tak jo, postavíme tady takhle cestu a pak tou cestou se podívám. Někudy takhle, pak budu muset spojit. No, povedeme to třeba tudy a pak to spojíme nějak. Zkrátka to teď nebudeme řešit. Co se tady děje? No aha. To je špatný, to je špatný, to je špatný. Toho Avilmarduka se bude muset rychle zbavit. Sakra, on tady má dost dobrou obranu, už na to tak koukám. No, měli bychom co nejdřív začít dělat nějaký kamenomety. Ne, to je lehká pěchota, což je nám celkem na nic. Kamenomety si se pálí rychlejší, ale jsou slabý. Zatímco Onager, to tady není ani překložení, je těžký dělostřelectvo a my se to uděláme třeba 5 a hodíme je sem, aby měli nějaký místo. Onager je vlastně silný dělo, který proničí mnohem rychlejší. August nám navrhuje spojeností, už nám vypršelo, tak dáme radši zase na 18 dění pohodu. Nic, dáme plný, já se potřebuju koukat, co se s nima děje. A dáme zase obchod. Jo, zase jsem zapomněla to tržiště. Tržiště. Tady, no nevím. To je jedno, ale hlavně nepotřebuji, kdybyste se ptali, proč to tady, takhle nějak jako plácám, aby nezabíral skoro žádný místo a mohl jsem sem pak házet další pozorovatelný spíš na obranu, protože k čemu mi bude nějaký tržiště, když tady nebudu mít žádnou obranu, no. Hodím ho třeba takhle, zabírá málo, dobře. Uděláme si tržiště i do druhé země, my budeme moc obchodovat mezi svýma městama a to má výhoda, že budeme získávat zlato. Jo, už máme jeden Onager, vidíte, damage 104 a to ještě ani není lepší na expertní, což my rovnou uděláme. K obranu si myslím, že máme dobrou v téhle vesnici, což bylo vlastně účelem. Tak dobrý. Já ty díla pak budu okamžitě, aha, ten Avilmarduk je nebezpečný, už tady staví, aha. Je to s tím nebezpečný, je to s tím špatný. Doufám, že nejde stavit na naše území. Jo, on tam nesmí vlastně, to je jenom dobře. Kanek navrhuje spojenectví, co si? No klidně, časované 18, nic, obchod, součet, berem. A táhne k nám Onager a pár jeho pěšáků. To se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Dělá k nám nějaký nemoc pro mě hezký tažení. No. To znamená, že bude brzo válka, protože já už to trošku s tím něco vím, co se tady bude dít. A on okamžitě, co nám skončí mír, tak si myslím, že má asi typuju si 2 možnosti, co udělá. Buď se na nás rovnou vykašle a dá tu válku, nebo udělá tu druhou možnost, kterou si moc nemyslím a navrhne nám spojenectví znovu, i když mě by se teda zatím víc líbilo to spojenectví. Budeme to řešit a propojíme tady rovnou ty tržiště, tady nemáme to tak těžký. Už stavím, ne, travím. Ten vlastně obchod, nebo tržiště na tom druhém území. Co jsme, ježiši, je to špatný, za jak dlouho nám s tím končí mír. Avilmarduk, ještě 2 minuty, aha. To je špatný. Děla si musíme připravit, dáme je rychle na elitní a musíme se řadit. Musíme si je hlídat. Hlavně nesmíme ztratit ten jejich pochod, protože pokud oni nám napochodujou třeba sem, tak my pak nebudeme vědět, kde jsou. A než se zorientujeme a pošleme tam vojáky, tak oni máme zničenou tohle a nechce se mi moc rychle renovovat. Stavíme tady ještě jeden obchodní vůz a my ještě můžeme obchodovat s naším... Jo, můžeme. A to uděláme až za chvíli, až budeme mít i ten druhý obchodní vůz. Tak dobře. Máme tady trh, což znamená, že... Nevím, jestli tady postavit pozorovatelnu, protože to v podstatě chrání tady něco. Tak asi tu pozorovatelnu bych hodil radši sem. To bude radši lepší. A pak bych tady postavil zeď, ale to zatím ne. Zatím budu myslet jenom na to, abych se postaral. Aha. Zase jsem ho ztratil. Aha, on nejde na nás, on ujíždí pryč.
No, tak to je super. A stejně s tím za chvíli končí mír, takže mu pořád nevěřím. Ty budeš obchodovat sem a ty to budeš mít naopak. Hele, proč nejdete po té cestě? No, ty jdeš po té cestě, tam to je vůl. Nechodí po cestě. Nebudem to řešit, když chce umřít. Ty se seřadíš, je ti to jasný. Vezmeme 5 onegerů a seřadíme, budeme si je hlídat, já jim pořád. No. Tak přemýšlím, co udělám, protože já mám teď skvělou šanci ho napadnout ze zadu. OK. Musím začít myslet. Tyhle ty pošlu sem a napadnu je ze zadu. A mezi tím začnu demolovat. Začnu demolovat tady odsaď. Spíš vykraju to, aby oni nám nemohli nic moc udělat. Dobrý nápad. Hlavně si je musíme všechny pohlídat. Za jak dlouho nám končí mír? Za 33 sekund. Dobře, mám dobrý nápad. Snad se povede. Hodíme si měděné hřbety, což znamená, že budeme mít vlastně silnější to dělostřelstvo. Hodil bych možná sem pozorovatelnu, abych chránil ty trhy. Ale ty trhy nejsou nic vlastně. Když přijdeme o trhy, nepřijdeme v podstatě o nic. Hele, nerozprostírejte se mi tady takhle, to se mi vůbec nelíbí. Skončí nám s tím už ten mír, já už chci zaútočit, ať je sranda. Tak co? Dobře. Jdeme. Ježiši, já mám s fialovým doseš. 14, ne. Ty parchante. Co jsem to udělal? Nicméně to pořád znamená, že já nejsem ztracený. Co se děje? Oni s náma dali válku. Aha, jdem se bránit. Já jsem vám to říkal, a pak, že jako, já mám vždycky pravdu. Nesmíme se nechat zabít. Musíme zničit hlavně všechno. Dobře, vy zatím se budete postarat o to, co jde do toho a my začneme ničit budovy, dobře. Postarali jsme se o ně v skutku dobře. Teď se ještě zbavit toho zbytku, co jde do našich děl. Jo, naše děla, rychle, musíme je zničit. Naše děla už jsou hodně zničený. Počkat. Máme jich 5. Aha, umřelo nám jedno dělo. No, umřelo dělo. Co se tady děje? Hele, on nás chtěl těžit, bravo, kámo. Ještě, že tady máme takovouhle obranu. Hele. To se mi vůbec nelíbí. Zničte je tady odsaď. Musíme vyhubit tuhle oblast, co je u nás. Doufám, že jsem slyšet, ale já si myslím, že jo, protože z minulého dílu se v podstatě nic nestalo. Dobře, naše obrana se nakonec hodí. My se musíme seskupit a vyhlílovat. Musím uzdravit svoji armádu. Dobrý, nemůžu nás nějak ohrozit. Zatím ne. Jo. My budeme muset postavit i pár stájí, protože musím mít něco v uvozovkách zásahovku takovou, která v podstatě koně budeme používat na to, když bude nečekaný útok, tak my tam pošlem koně, protože koně nejsou ani dobrý, spíše dobrý na pěchotu, ale my spíš budeme zabíjet pěchotou a dělama. Takže to budeme používat jako takovou, jak už jsem říkal, v uvozovkách zásahovku. Jo. Takže vojáky mám tady a ty hodně zraněný pošlu k budovám. Jo, naši obchodníci teda vidíte, že obchodují hodně. Co ty tady děláš? Co stojíš? Obchoduj. Jo, už můžeme jít do 3. epochy, to jsem se ani nevšiml, tak jdem. Máme pár zraněných vojáků, ne, nemáme, ale nicméně máme všechny zraněný. Pošleme sem. Do obranné vesnice. Tak jo, budeme tady muset ještě někde... A vidíte, že jak už jsme v 3. epoše, tak se upravily naše domy, protože...
Už máme novější technologie, nevím, jak bych to popsal. Taky se nám změnili vojáci už na lukostřelce a ne na lučišníky, to je dobře, to je dobře. Mají to teda výhodu tyhle vojáci, že jsou jenom silnější a mají víc hápek, no. Napadli nás, to nevíš nic dobrýho, to nevíš nic dobrýho. A to bylo na pár vojáčků. Ty nám nic neudělaj. Ale ničí náš domek. Nech to. Dobrý, to jsme vyřešili rychle. Co ty tady? Co vy tady v podstatě? My jste dotěžili dřevo. Já jsem si to neuvědomil rovnou. No co, já teď nevím kam, nebudu rozhodně těžit tady dřevo. No tak si hodím třeba sem. Je to v podstatě úplně jedno, ale se nechci zabírat místo, dám to sem a vy si budete těšit do haleluja. Tak to bych měl. Co už se healujete konečně nějak pořádně? Už jste, dobrý. Tak dáme zase na elitní a vidíte, že už tady můžeme si dát vlastně nový poznatek, což bude válečná třída a my budeme ty naše samuraje dát na elitní, to si okamžitě dáme. Měna, to znamená, že budeme obchodovat s cizími zeměmi, to berem. Budeme mít levnější škorpiony, to taky berem, škorpiony nicméně jako minule kamermet. Bereme tohle, že budeme mít silnější vlastně lučišníky, no lukostřelce v tuhle chvíli. Ale ty se běž healnout, proč se nehýluješ? Všichni se budou healovat. Vy dva, jste zdraví, dobrý. To je dobře, všechno se nám zatím daří. Útočníci nás neohrožujou. Ježíš, oni tady mají sklad. Kde mám pár stavebníků? Mám tady stavebníky, mám tady stavebníky. Spíš opravíme. Nějak jako to, co nám trošičku zničili, tak se pokusíme nějak spravit, aby nám to nezničili hned. Vidíte, že naše obrana je fakt účinná. A nic se přes ní zatím nedostalo. Znovu rozdělíme armádu. Takže tady bude tohle. A kde jsem dal stavit ty stáje? Já jsem je nedal stavit. Dobře. Nevadí. A jo, samuraj dám hned dělat na elitní. A v tom případě onagery pošlu sem. A dáme si je seskupit do dvojitý linie. My v podstatě máme jenom jednitou linii, ale to nevadí. Já si myslím dal do té dvojité linie, aby vlastně měli takový velký rozsah a mohli zdemolovat všechno, co se tady bude pokoušet stavit. Tak jo, tak teď rovnou zničíme jejich marný pokus o skladiště, který stejně nevím, k čemu by jim tady bylo. Ale dobře. Budu je respektovat. Sice jsou to mý protivníci, ale nemám co řešit. Jo, dáme si, že budeme mít silnější zase škorpion. Počkat. Mám se zapřít. A my máme si, někdo nám nabízí mír. Čatuj! Dobře, budeme čatovat. Bereme si sdělení pohledu na mobilní jednotky a omezení hranic obchod. Nechci se všema obchodovat, sice zatím obchoduji jenom tak maximálně sám se sebou, ale to je skoro to samý. Naši vojáci jsou tady, dobře. Zatím se daří a my musíme dát stavit stáje. Co tady zase koukáš? Musíš obchodovat, už jsem ti to říkal. Takže co máme za speciálního? No, to je nám teď na nic, ale mohli bychom dát stavit hradby. No ale zároveň spíše zničíme tohle, protože co to je jako? Jaký měl tohle úmysl, by mě celkem zajímalo. No spíš účel. Jdem to zničit. Tohle zničíme i vojáčkama, pokud tady nejsou někde věže. Nejdřív ničíme teda brány, protože ty mě štvou nejvíc. A mají hlavně nejvíc život. Vidíte, jak to rychle dejí s našima pěchotou a lukostřelcema. Nakonec to není zase tak hrozný. Ty už to opravil, tak běžte opravovat tohle. Jo, teď zničíme ten zbytek. Já hlavně se potřebuji zbavit toho, co tady vlastně bylo. Protože to by nám akorát zabývalo, v podstatě zabíralo prostor. Tak to máme. Nezničíme. Aha, mají tady věž, to není dobrý. No nicméně to stejně zničíme. Aha, oni jako si mysleli, že tohle, když postaví tady a tohle tam, takže jim to pomůže nějak. Očividně jim to nepomohlo. Tak zničíme tu druhou bránu a pak už máme po starostech. Pak zase dohýlujeme vojáky. Vy zase se můžete dostat do toho.
Máme už 6 technologických bodů, máme na zbytek kašlem. Tak jo. Znamená to, že za chvíli půjdeme do doby železný a to bude dobrý, protože doba železná je vlastně ta doba, kdy my se dostaneme v tuhle chvíli k největším pokrokům, který ukážu vám, až se tam dostaneme, protože vás nechci nějak překvapit. Chci vás překvapit až za chvíli. Mně připomíná, že máme chrám. A chrám vlastně nám získává body zkušenosti. Teda body technologie, ne body zkušenosti. Máme tady teda dalších pár pozorovatelen. A tady naši sbírají, tady naši těžej. A v době železní taky je to nejhorší. To jediné, co mě na ní štve, musíme těžit železo. Překvapivě, když je to doba železná. No, ale to je nám teď jedno, protože železo jsem našel hned na našem území, což je hodně dobře. Takže já si vytrénuju rovnou 3 lidi, který tam pak pošlu a zničíme tenhle zbytek. Tak dobrý, tohle to se nám povedlo zničit. Myslím si, že zabrat si tohle území bude úplně nesmyslný, takže ho radši ani zabírat nebudeme. Já si fakt zaberu teda tohle území, ale tohle to je zatím to nejlepší území, co tady mám. No, to je jedno. Co tady děláš? Hele. Ztratil, aha, to je to. Ztratil se nám obyvatel. To je ten, co já ty tady trénuju a už se ztratil, no. Dobře. Vyhýlujeme vojáky a dostaneme se do doby železný, no. Už tam teda za chviličku budeme. Tak jo. Máme 3 obyvatele. Ty 3 obyvatele okamžitě dáme stavit skladiště, i když ještě ani to železo nepotřebujeme, ale hned ho budeme potřebovat, protože za chviličku půjdeme, už jenom 3 body. 3 body technologie a jdeme do doby železný. Už jenom 2. Naši stavit to skladiště teda fakt rychle. A ještě pořád 2 body. 1 bod. Poslední. 3, 2, 1, teď! Máme 26, takže jdeme do doby železný. Vy se připravte na práci. Vyndejte krumpáče a buďte připraveni na práci. Tak jo. 3, 2, 1, teď. A jsme v době železný, jdeme těžit. A vidíte, co se stalo. Všechny budovy se změnily, máme katapulty. A to je v podstatě ta nejlepší věc, katapulty. 126 útok, aniž by byly vylepšeny. Máme lepší pozorovatelny, omlouvám se. A to znamená, že mají taky větší útok. A v podstatě se tady většina věcí změnila. Máme šermíře. To už máme sice od minulý epochy, ale nebudeme řešit. A máme už taky berandidla a věže. Ty věže si taky udělám. Ale já vlastně ani nevím kolik. Počkejte, já se kouknu. Já vymyslím, kolik jich udělám. 1 určitě sem. A druhá, počkat, vešlo by se sem. Vejde se sem katapult. Vejde. Takže, co se tady děje? Teď tady žádný z našich není, tak co se tady jako děje? No dobře, mě to teď nezajímá. OK. Já si myslím, že bych tu epizodu mohl ukončit hned, co vytrénuju ty věže. Já si jich teda dám dělat 1, 2 a 3. Aby jsme vlastně obléhali tadyhle ten prostor, tadyhle ten prostor a tadyhle ten prostor. A hned potom tenhle díl ukončím, protože si myslím, že jsme toho dneska odvedli fakt hodně práce. Máme už teda s někým válku, takže v příštích dílech už to bude trošku akčnější. Neříkám, že o moc, protože nicméně válka jenom s jedním, což není vlastně nic. V tuhle chvíli, kdy máme celkem jakože nemáme nepřátelé na naší úrovni, protože když se tak podíváme, tak jediný, kdo by nám mohl konkurovat, je tenhle a s tím máme v tuhle chvíli mír, takže žádný velký problémy nemáme. Máme 1 věž, vidíte, že má útok 104 a my ji okamžitě pošleme sem, aby obléhala tento prostor. Vidíte, že se oni teda vyjde 8 lidí, já do ní zatím žádný lidi dávat nebudu, protože by nám to bylo skutku na nic. Tak snad není nedošáhnutýho pozorovatelný. No to by v podstatě nic nezměnilo na tom, že tohle to porazí. No určitě bychom to. A uhni katapulté. No a cože jsme spatřili špiona, co nám jako udělá?
Tak ho zabijem, no. No stejně jako... Tak jo, obléháme to. Dobře. Tak tenhle prostor obléháme. To se hodí. Takže to v podstatě kryje naší pozorovatelnu. Dobře. Teď ještě čekám na 2 další ty obléhací věže. A už jsou vytrénovaný, což znamená, že je hned pošlu na jejich místa. Ty jdeš sem, dám vás rovnou vylepšit. A tebe pošlu sem. Hlavně se nepokoušejte na nic zaútočit ještě, než vám to řeknu. Takže vám dám defenzivní, což znamená... Jednotka vpadne do stejné brany, každá přítel a nebude jí dál pro nás. To se mi líbí. Snad se nic nepovede ním, aby nás nějak pokoušeli se zničit. Říkám pokoušeli, protože stejně vím, že nám nic neudělají. To by dám blíž. Tak. Tak dobře. Dobře, aspoň budeme moct zničit jejich tržiště. Když já ani nevím, jak ho ničím, ale hned se ho přestanem ničit, tak vím, že jsem ho zničil. Tak dobře, aspoň něco se nám teď povede. Zničit jedno tržiště. No co, oni na nás nemůžou, my na ně jo. Proč to nezničit? Boom. Boom. Tak co, zničíme už to? Boom. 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 Aha, už jsme to zničili. Tak super. Hele, nechoď na druhou stranu, rozhodně ne. Ne, nechoď sem. Budeš tady. Budeš hlídat tenhle prostor a ty budeš trošičku tady. Tak, dobrý. Dáme ještě teda na elitní a to bude poslední věc, co dneska udělám. Boom, zatím se řadím nějak, aby byli jakože fakt připravený, kdyby se fakt něco mělo dít. V podstatě teď oblíháme ze všech stran. Takže on nemůže nikudy utéct ven ani sám zpátky na své území, protože tady mu to v tom zabraňují katapulty, který právě něco ničej. Špion, a to je mě jedno. A ještě tady, kdybych chtěl vyjít ven, tak tady v tom brání zase ty naše věže. Ještě počkáme, chviličku. Jo, toho si dám, to znamená, že budeme mít o jednoho člena, jakože obyvatele, víc v univerzitě, což znamená, že budeme rychleji zkoumat. Augustu, to je ten červený, s tím určitě dám mír, klidně na 30, no. S tím to dám třeba až do války, to je mě jedno. Sdílení pohledu plný a dáme obchod. S ním teda fakt mít válku v tuhle chvíli nechci. Tak jo, katapulty. Ještě počkáme, až to bude elitní. Tak rychle. Tak. Tohle bude asi pro tenhle díl všechno. Dneska jsme toho teda udělali fakt hodně. Vlastně jsme vylepšili obranu naší země, kde se sami můžete kouknout, co jsme teda všechno dneska udělali. Já vám to zhruba ukážu, takže celý tohle to tady včera v minulém díle ještě nebylo. Taky jsme postavili obchod, takže obchodujeme zatím jenom sami se sebou, ale to je jedno. Zase jsme trošku rozvinuli armádu, máme tady katapulty na obranu a v podstatě už oblíháme Avila Marduka, což je náš nepřítel. Takže jsem toho dneska fakt udělal hodně, tohle teda pro tohle video všechno. Pište mi do komentářů, co byste chtěli, abych natáčel třeba za další hry, nebo co bych měl udělat, jako nějaký rady třeba, nebo pište mi tam vlastně, co chcete. A lajkujte, odebírejte, klidně i sdílejte, to je mě jedno. Já se vám tady pro dnešek loučím a čau.